Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, všechny ty, co už nevědí, na co by se koukali u další epizody ze série SnowRunner na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, samozřejmě stále jsem rád, že sledujete a furt teda sledujete ve velkým, což je super. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, takže ještě jednou díky vám všem za podporu. Dneska máme sobotu. Takže se podíváme na Meteor. Momentálně jsme na mapě Meteor kráter, co nás tady čeká? Hele, jedna věc je, že bych chtěl odkryt tady tu vyhlídkovou věž. To je poslední, co mě tady, myslím si, že chybí, i když tady je ještě... Ne, tady není už, dobrý. Takže to je poslední vyhlídková věž. Další záležitost, co budeme dělat, tak opravíme tady ten most, aby jsme teda nějakým způsobem mohli nějak luxusněji přejíždět tady do této části mapy. No a podle toho, kolik bude dál času, jak se povede, tak samozřejmě přidáme nějaký další úkoly, ale pro začátek, hele, to stačí, je lepší dávat si menší cíle a splnit je, než že bych si tady dal nějaké obrovské, a co ty seš, já si myslím, že tady jdeš normálně po asfaltu, než si dávat nějaký megalomonský plány a potom se tady trápit, že to jakoby nesplníme. Hele, to já už mám tak nějak za sebou. Takže pojďme na to, kde pak je ta vyhlídková věž. Počkej, tady vpravo, jak chceš říct, jo? Ne, ne, před náma, tady tato vpravo je nějaká jiná. OK, takže tady někde doleva teda. Já jsem si to nezapamatoval, vlevo, jo, asi furt po té hlavní. Dobrá, takže hele, vy co už máte, doufám, že jste si užili včerejší Tatru 805, doufám, že se na ní těšíte, já se určitě na ní těším, já už je teda mám nějakým způsobem už trošku zaježděnou, já doufám, že se nám brzy brzy objeví ten mod. No a jinak samozřejmě plno z vás má už hotový všechny úkoly i snad na tom Wisconsinu, ale mě už to taky, nebo se to krátí. No, jak už máme půlku, no, tak se mě to krátí. Takže, hele, tady je přejezd na přístav. Nekecej. A dá se tam normálně vjet? Protože to by mě jako zajímalo. To je jedna věc. A počkej. No, dobře, jako, beru. A kde je tady ta vyhlídková věž, tyjo? Tady vpravo jsem měl jet. Jo, tady už to vidím. Takže nic, zpátečka, já jsem se tady tak zakecal, zadíval, teď ještě mě vyvedla z míry ta brána do toho přístavu. Kam bych se teda určitě chtěl jít podívat? Hele, minimálně tam teďka jako nakouknu, jde to? Jo, jde to, hele, jde to. No a co nás tady čeká? Jak je ta mapa velká? Tady bych tipl, že je tady nějaká cesta doprava. Jo. Tak, hele, no tak, ježišmanko, teď co to tam je? No dive se, no tak tam samozřejmě musíme, doufám, že to je cesta k nějaké vyhlídkové věži. Je tam. No, tak když už jsme tady, tak samozřejmě teda uděláme průzkum tady tohoto. To jednoznačně, a pak se vrátíme zpátky. Tak pojďme na to. No, tady to bude trošku ostřejší. No, OK, toto jsme zvládli. Možná jsem to tady najel špatně, tyjo. Nechal jsem se unést. Jednoznačně, tyjo, a odsud už se nedostanu. Ale jo, dostanu. Tak jsem zvědavý, kam se tady teda dostaneme, no tak jako asi k té vyhlídkové věži, ne, když tam jedu. To dá rozum. No, tak to je hezky, tyjo. No, zaber. Tyjo, tady taková kládička, ty bláho. Tady se můžu samozřejmě podívat do toho stavení. Kolik mám paliva? Dost. Docela dost, poměrně dost. Tohle, tady je ta, tady si dotankuju, ještě že jsem sem jel, kamaráde. Ještě že jsem sem jel, protože tady je cisterna, takže hnedka uděláme dotankovávačku. No, máme hnedka plno. OK. Tak, teďka mrknu do mapy. Jo, zpátky, doleva, no tak to dám.
To dám. To dám. Tam bude nějaká lávka nebo něco takového. Tam asi budeme muset trošku přebrodit a hele, to půjde, to půjde. Tak, tady to sjedeme, hlavně to nepřeklopit, tak. Jo, aha, tak taky varianta, no. Taky varianta. Ty jo, se tady pěkně posadil. Tak, pozor tady na ten mostek, to je klasický mostek, jak na tom Wisconsinu, co jsme přes něj jezdili ten závod. Dobrý. A tady už se nám rýsuje panorama tady z přístavu. Hele, dobrý. Furt musím sledovat tu mapu, tady bude zatáčka doleva, to je v pořádku. Musím jít opatrně, nemám tady jednak tu garáž, že jo? Nemám tady vůbec žádný auto, nemám si čím pomoct, takže... Musím jet, jo, ale tady už je tady dole ta vyhlídková věž. Pozor. No a jsou v loju. No naštěstí teda ne. No jsou úplně v loji. No my se budeme muset vytáhnout a doufám, že tam tady s tím voronem projedu. No, trošku to tady obouchám. Bylo nejbližší auto, co jsem tady měl. Pozor, pozor. Tak, tady. Ale ten by to mohl dát, člověče, jako celkem v pohodě. Tak, pozor, pozor, pozor. Tady to je hodně ostřácký, takže... Tak, tady si to hodím normálně do L-ka a jedu opatrně pomalu, protože... Tady se musím držet hodně... Pravo, proč nechceš jet? Co tam vadí tomu? Samozřejmě. Tak. To je hodně. Tak, dobrý. Dobrý, v pořádku. Tak. Tak, co? Hops, u závěrku. To mě nepomůže, takže ten. Naviják. Jsem tam stále nějakým šutru, no. Tak, pozor, pozor, musím sledovat tu cestu, protože to je tady hodně těsný a tady ta cisterna... Ježišmarja, tak... Teď jsem myslel, že už mě přepadne ta cisterna tady, kdybych tady jako nechal... No, klasika, to jsem tady úplně stejně zapadl s tím Apačem. Jasný. Tak, toto je zvláštní. Tak, takhle. Jak to, že to nejde, tyjo? Čemu to tam, co tam... Co tam vadí, tyjo? No tady to totiž stojí nějak... No nakonec mě vytáhla taková... snad děláš srandu, jako... To je hodně dobrá kaluž, tak. To tady teda je jako technická pasáž, jako. Já jsem se říkal, co to tam je, to červený vpravo a to je vlastně konec mapy. No dobře, tak já potřebuju vytáhnout toho Apača a mám tak trošku strach, abych tady nezapadl i s tím voronem, no, uvidíme. Jedu už teďka fakt hodně jako na opatrnost. Tak. Tak, brzda. Jo, dobře. Počkej, počkej, co se stalo? Tak. Takhle.
Jo, jo, to potřebujeme to minimálně takhle přitáhnout. Jo, to půjde. Tak, teďka ještě víc dozadu. Ty brďo, to je záchranná akce, tyjo. Já tady ani sám sebe nemůžu vytáhnout. Tak, to bychom měli. Teď bych potřeboval toho Apacha, takhle, přesně tak. Teďka ho nedokážeš dostat na nohy. Tak teď. A co teďka? Toto. Zaber. Už jsem. Tak, Apač stojí. Je to dobrý, Apač stojí. Vyměnit auto. Tak, takže to bychom měli. Tak, a já teda zkusím znova sjet pomaloučku opatrně dolů. Tam jsem se... Hele, dám si to hnedka do L-ka. Tak. Pomalu, tady jsem se nechal hodně unést. Musím jít tady doprava. Já si myslím, že tady bude garcel, že tady bude garáž a pak už to bude... Tyjo, tak toto je, kolik toto je? To je 30 stupňů? Nebo 30 promile, nebo v čem se to udává? Pomalu. Tak. Kouknu do mapy. Jo, ono fakt, jo, tady už něco bude. Minimálně, tam asi nějací lidi už bydlet budou. Tak pozor, tady hodně opatrně. Jo, tady už to asi bude pohodička. No to jsem si teda dal a to je jedna věc, druhá věc je, já to jako určitě nedojedu zpátky, že jo. To nemám jako šanci se na ten kráter jako dostat tady tou stejnou cestou, tyjo. Tak, tady můžu dát klidně tady toto a dívej se, jak on tady zapadá. No, sakra teda tady zapadá. To teda čumákuju. Tak. Jo, dobře, tady jsme se dostali trošičku z nějakého balastu. Jo, teď už to trošku chytlo pevnou zem. No a tady bude vyhlídková věž, takže tady si minimálně odkryjeme kus té mapy. Tak. Zahájit sledování. Ježišmarja, co to tam je za bytovky? No, tak pojďme se podívat, objeven cíl, pevný jako skála. Hele, co to tady je za tunely? Nekecej. Pevný jako skála, tady je oprava nějaké silnice, tady bude oprava nějakého mostíku. Mhm, a tady je Tus Acteon, autíčko, tak k tomu bychom ještě mohli dojet, ten bychom si mohli nějakým způsobem aktivovat. Tak to je zajímavé. Tady je nějaká maringotka, tak. Tady je to sídliště, nebo, no to já jsem si tady vjel do bahna, tady je cesta, já vjedu do bahna. Tady je fakt jako nějaký sídliště nebo něco, tady si můžeme podle mě obě nový auto, takže to už je podle mě, to už je podle mě moje, tady můžu teda ještě projet a to je ještě opravárenská jako opravárenský auto, tyjo, ten Acteon, takže to je fajn. Co na to mapa? Jo, mapa říká, že můžu jet ještě někam sem, tak tam si to ještě projedu schválně, kam se dostanu. Je takový průzkum tady té mapky. Toto vypadá jako na nějakou hlavní silnici. Pozor.
To mě snad dovede i do nějaké továrny nebo něčemu takovému. Na garáž si moc jako nemyslím. A jo, je to nějaká továrna, člověče. Takže to tady ještě takhle prolítnu, zjistím, co tady kde je. Jo, tady je nakládací plocha. A tady je servisní ten. A dotankovávač. OK, hele, super. Dobrý, já myslím si, že v rámci toho průzkumu tady té mapy by toto nějak stačilo, nebudu se tady pouštět do nějakých větších akcí. Já mám stejně dost své práce tam zpátky na meteoru, na kráteru, pardon, takže toto nebudem teďka nějakým způsobem hrotit. S Taigou tady na kráteru uděláme opravu mostu, já si zajedu pro přívěs, který tady je a který se mě bude samozřejmě hodit takhle doleva. Tady s tím mostem asi nic neuděláme, nevím, jestli toto bude někdy nějakým způsobem v rámci nějakého úkolu opraveno, ale nemyslím si. Pardon, já čumím teďka po tom mostu, což je i teda nějaká člověče bývalá hráz nebo něco. Tak, pojďme si tady najít ten přívěs. Co se tady na? Tady se nakládají kontejnery. Ježišmarja, na tom je zas něco naložený. A na co to je tady naložený? Co to je? Hele, já vůbec nevím, na co to tady je na tom přívěsu a normálně to prostě odpálím. Protože já ten přívěs prostě potřebuju. Připojit přívěs. Teď se podíváme na to, co budeme plnit za úkol a sice bude to stavba mostu. Tak, přijmout. Tak, to bychom měli. Jako fakt nevím, na co to tam je. A vybalit kargo. Hele, odstranit náklad. To jsou, nevím, co to tam. Hele, to tam možná na něco bylo. Já ten přívěs prostě potřebuju teďka. Takže, pojďme to tady obět. My do toho musíme naložit kovový trámy a potom ještě betonové desky nebo něco takového. Musím se na to podívat. Já si to moc nepamatuju. Tak, toto opatrně tady s tím vytáčením. Kolik máme paliva? Docela dost. Já bych potřeboval, aby tady někde byla pučovna přívěsu. Tak, tady si najedeme, mrkneme, co všecko přesně máme vést, teda, ať v tom máme jasno. Tak, brzda. Pojďme aktivovat ten úkol, což je Transtmir, stavba mostu. Hele, to máme vlastně, jo, betonové desky to tam budou. Tak, takže. Nakládka, jasný. A na to teda potom dáme betonové desky. Tak, to máme. A kudy se teďka vypravíme? Jo, takže tady po této cestě sem. Tady podél, to bude. A doufám, že toto je průjezdný. Tady ještě je varianta samozřejmě, že bych to vzal tudy má. Ale to si nejsou jistý. Ono to teda nebude ani tudy má jako žádný. Tady má žádný jako met, jo. No, toť otázka. Já jsem ještě takový docela jakoby naložený, takže a pak bych to ještě samozřejmě mohl celý jet po té silnici, ty brďo. Což nevím, jestli mě vystačí palivo. A když pojedu ale po té silnici, tak zase to tady celý prozkoumám. Kolik mám? 238 litrů. No, hele, ono je jedno, jestli to tam povezu na jednou nebo na dvakrát. Paliva mě to bude stát asi stejně, možná teďka malinko míň. Protože tam bych, těžko říct, jakoby jo, já bych
samozřejmě, no tak toto ale bude taky masakr teda. Jo, dobrý, já už jsem se lekl, že to tady vede dolů ta cesta. Tak zaber. Tak to ne. A teď už to nerozjede, ne? Jo, rozjede. No, je to tady prostě kopeček, no, tak jestli mě to tady budeš takhle dělat, tak je lepší ti tam dát hnedka to L plus a jedeme. No, náklad je to pořádnej, autíčko je to takový prostě co dům dál. Jako, tak, tady opatrně. Tak, dobře, musím opatrně, jak to tady složím, tak je to konečná, že jo, odsud si nepomůžu. Takže radši, jo, hele, pojedu radši na tu jistotu po té cestě, no hele. No, tady to teda jako moc na jistotu není, ale hele, tady to teda udělám jinak, já už to vidím. Ježišmanko, to teď jsem se lekl, že vyklopím ten vozejk. No, tady má to teda bude podstatně lepší. A tam to je to, co jsem si myslel. Ježišmarja, to budou koleje, to není cesta. No jo, taky to vede na železnici, no, rýc do brku. A já jsem si to tak trošku myslel. Ale pak mě zmátl tady ten most. Protože ten vypadal jako silniční a ne jako železniční. Proto jsem si začal myslet, že to je normální cesta. No, hele, budu to muset teda ještě prozkoumat. Ono by se dalo jet i po těch, toč, i po těch kolejích, jo, nebo, hele, tady se to dá přejet, každopádně. A teď se mrknu do mapy, co mapa. A mapa říká, že musím jet podél kolejí. No, tak jedem tady, no. To bude masakr. A teďka doleva. Jo, dobře. Tak toto je ještě celkem v pohodě. Takhle, tady to i na háčko pojede. Tak to chválím. Já si musím hlídat. Protože samozřejmě budu potřebovat přijet na druhou stranu těch kolejí, jo. Co to tady stojí za vagóny? No nekecej. No, dobře. No dobře, tak. Jo. Tudma asi ano. Ty bláho, tak to je teda masakr cesta. Já jsem si to myslel, no. Věřil jsem, že to nebude taková hrůza, ale zatím jde dobře, jako no tak větvičky, to je konečná. To mě nepustí. Dívej. No, i když, toč. Zatím dobrý teda, chválím. Zatím chválím. Tady už se dostanu podle mě na tu asfaltku, co nevidět. A bude mít to nejhorší za sebou. No, hernáj, z Rizebrku, fakt, že je tady ta... Tak to byla dobrá volba. Já vím, že to bylo trošku možná jakoby na zanděura, ale víš co, ono bez obrany není útok, jo? Všichni bychom chtěli útočit, ale někdo musí dělat i tu obranu. Tak, teďka teda kam mám jet? Doleva. No, to bude ještě... Tady je nějaký spadený auto, který tuto zatáčku 100% nevybralo. No, toto ještě bude, mňamka. Tak jeď, kámo. Ale toto už bychom měli dát, jo, bez problému. Tak, dobrý. Ježišmankote. To jsou cesty teda. Jak na Tour de France. Tak, tady to bude zase velká točka. Dobrý. Tak, opatrně. Tak jenom na půl plynu.
No, hele, bude to dobrý, bude to dobrý, bude to dobrý, já už to cítím, že to bude dobrý. Ježišmákote. Hernaj, skrucíš, no a jsme tady. Kam, ne, počkej, to je až, jako, až potom, tady jsou dva mosty za sebou, jo. Takhle, a já jdu na ten druhý most. Mhm. Jo, přesně tak. Jedu na ten druhý. Tyjo, tak jo. Opatrně, opatrně. No, tady se to opraví a máme to. Bude mít nějaký slušný přístup tady do té oblasti. Trošku jsem to rozjel. Tak, takže máme první část mostu opravenou. A druhá. Za to dostaneme nějaký peníze, nějaký XP. Což je fajn, což je fajn. Hele, 2500 peněz a 350 XPčků. Takže my máme tady továrnu trubek. Já bych se ještě rád otočil a jel podívat tady na tu železnici. To jako jednoznačně. Tady máme po pravé straně vlastně ten příjezd, kudy jsme sem přijeli v rámci té minulé zakázky, no a tady teda pokračujem směrem, já doufám k tomu, k té železnici. Tady jsou to takový otevřený prostory, pěkný, nádherný, člověče, špička. Já jenom doufám, trošku skrytě tajně, že na tom nádraží bude prodejna přívěsu. To by se mně hrozně líbilo, bodlo by mě to. Jednak bych mohl opravit tajgu, mohl bych ju dotankovat a druhá bych se teda mohl zbavit toho přívěsu, co mám tady u sebe. Hele, asi musím jet furt tady po té cestě, no. Tam to teda slibuje. Počkej, co tady ještě vlevo? Tady je farma. Já jedu k té železnici, už jsem se rozhodl, že pojedu k té železnici, tak jedu tam. Je to takový hodně jako sázka do loterie, no ale musím to prozkoumat, že jo. Hold prostě. No, tak to teda vůbec nevím. Kudy tudy, ale asi jako, asi jsem měl jet někudy tudy, doprava. To vůbec nevím. Takže to takovej hodně risk. Já se sem ještě táhnu s tím přívěsem. Ale dobrá cesta, dobře jsem to zvolil. A tady je, čověče, tady je, do čeho, z čeho natankovat, tady je přívěs, nebo návěs cisternovej. Tak toto je minimálně dobrá věc, dobrá zpráva. Minimálně toto je dobrá zpráva, takže objevujem nový přívěs. Jsem si myslel teda. Můžu dotankovat? Jo. Tak to je dobrý, to je dobrý, to je fajn, že to tady můžu dotankovat. Vypadá to, že co se týče půjčovný nebo prodejný přívěsu, tak to tady nebude, to tady nefunguje. Můžu tady zkusit oběd, ale tady je cívka obrovská. Tam je nějaký nákladní prostor tutově. Ale že by tady, tady se bude něco nakládat. Zpráva nákladu, no. Hele, dobrý, takže dívej se, ukáž, mrknu se do mapy, máme odkrytou teda tady tuto část, což je ta železnice, tam se taky něco bude vozit, ještě bych potřeboval prozkoumat tady toto. Tady pak tom, jo, dobrý. Hele, to nechám do té příští epizody. Něco jsme viděli, úkol jsme udělali, mrkli jsme se aj na přístav, takže zase příště. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Mějte se fajn a zatím čau.